Dokázali jste, že jste pro nastávající úkol způsobili. Váš bratr Dave Morgan potřebuje pomoc. Nachází se v leteckém táboře. Ve Vietnamu, jak dobře víte. Ještě se toho můžete vzdát. Ještě není pozdě. Nikdo vám to nebude vyčítat, jestli úkol odmítnete. Já jsem tehdy odpřisáhl, že ho osvobodím. Pro mne a pro mé přátelé není navratu. Tato žena je sestrou vašeho přítele. Ona vám podá informace. Díky, mistře. Mistře, víte konečně, že Dave ještě žije? Ano, všechno tomu nasvědčuje. Pořád. Jeho sestra dostala teprve před několika týdny tajnou zprávu. To mi stačí. Víc pro vás nemohu udělat. Váš vůdce je zkušený člověk. Komkel. Jděte s ním.